Dobrý večer, já děkuji za slovo a pokusím se přejít od bolševníků k vědeckým teoriím, což bude asi trochu obtížnější. Nicméně cílem mojí přednášky bude v podstatě jenom snaha naznačit nějakou možnou odpověď na otázku, která je v záhlaví té mé přednášky. A vzhledem k tomu, že ta otázka je velice jednoduchá, tak lze očekávat, že ta odpověď bude hodně složitá. A já bych se rád soustředil jenom na ten závěr té mé přednášky, ale protože mám jistý pocit neúplnosti takového výkladu, tak budu nucen mluvit o nějakých výchozích předpokladech toho nabízeného řešení. A struktura té přednášky bude následující. Nejprve se tedy pokusím říct něco k otázce, co je evoluce vůbec, i když samozřejmě je mi jasné, že to v mnoha případech může být naprosto duplicitní nebo zbytečné. Potom pokládám za nutné říci něco o myšlence evoluce mimo oblast biologie, což pro řešení jakéhosi evolučního vývoje vědeckých teorií je jistě také nutné. No a konečně se nakonec dostanu k tomu, že se pokusím zamyslet na základě tedy některých klasických takových koncepcí evolučního vývoje vědy získat nějakou možnost odpovědi na tu otázku, jestli můžeme chápat vztah vědeckých teorií jako určitý evoluční boj. A pro tu první část, pro tu otázku, co je evoluce, nejprve takový ilustrativní obrázek. A to z toho důvodu, že otázka toho, jestli vůbec chápat evoluční biologii nebo evoluci jako takovou, jako opravdu takový zásadní a tuhý boj všech organismů a i rostlin o život, jestli je vlastně odpovídající tomu předmětu. A kolega Mihluka z České univerzity v jednom rozhovoru říká, že to je právě ten největší omyl, který je spjat s evoluční biologií, kdy si představujeme evoluci jako takový krvavý, každodenní, tuhý boj, zápas o život těch jednotlivých organismů nebo rostlin. A on říká, že ta moderní biologie se dívá na evoluci úplně jinak a že v zásadě jde o takovou veselou soutěž o rozmnožování. Takže nejde o vztahy mezi vlkem a zajícem, ale jde o intradruhové kompetice, kdy vlastně vlci soutěží mezi sebou v tom, který z těch vlků chytí víc těch zajíců, a zase zajíci soutěží intradruhově mezi sebou, kterému tomu zajíci se podaří lépe uprchnout tomu vlkovi. No, já myslím, že když vidíme ten obrázek, že je nám jasné, že nic veselého na konci toho příběhu nebude. A to tedy také znamená, že zřejmě ta veselá představa není jako úplně vyčerpávající té evoluce. No, samozřejmě, že tam jde i o to, že vlci neloví individuálně, stejně tak jako lvi, a zajíci samozřejmě individuálně prchají, ale také když jich prchá více, tak se zesložituje ten vztah. No a konečně, když se podíváme na ten původní název Darwinův a na ty naše neslavné české překlady,
tak vidíte, že třeba ten první je úplně podivný, protože překládá to favored jako prospěšných plemen, to se mi zdá, že nemá vůbec jako žádnou logiku. V tom druhém překladu je zvýhodněných ras, což už by z hlediska selekce odpovídalo tomu původnímu názvu, ale přesto v obou těch českých překladech vidíme boj o přežití nebo boj o život. A to anglické slovíčko struggle je velice jaksi zvláštní v tom, že umožňuje více výkladů a je možné ho chápat tak, že to není myšleno v tom smyslu boje, ale spíše úsilí. Takže přestože tedy jistě dochází, jak ukazuje fotka, k těm krvavým zápasům, tak Darwinovi bylo jasné, že nejde jenom o to vysvětlit původ druhů, ale také vlastně jejich vztahy s ostatními entitami, s okolím, a to tedy do velké dokonalosti. A z toho by se dalo usuzovat, že by vlastně ta interpretace měla být spíše v tom smyslu úsilí. No, pokud bychom chtěli mluvit o těch původních Darwinových koncepcích, tak se domnívám, že je známé, že tedy Darwin vycházel z takových pěti základních východisek. Ernst Mayr to nazývá teorie, ale já si myslím, že lepší říkat evoluční principy, protože teorie trochu je zavádějící. A údajně tedy brzo po vydání té Darwinovy knihy došlo k tomu, že byly přijaty ty první dva principy, to znamená, že druhy jsou proměnlivé, vznikají ze společného předka. Teprve až později v evoluční syntéze byly potom přijaty ty další tři principy, jako je gradualismus, populační vznik druhů a přírodní výběr. Je jisté, že kolem toho jsou dodnes jakoby ještě velké a hluboké diskuze, především pokud jde o gradualismus a tak dále. Nicméně já o tom teď hovořím jenom z toho důvodu, že chci přiblížit ten základní koncept evoluce v různých jaksi pohledech, který potom může být přenesen do nějakých jiných oblastí než jenom biologické skutečnosti. A podobně tedy také zmíním ty základní principy přírodního výběru, to znamená jednoho z těch principů, o kterém jsme se zmiňovali před chvílí. A ten princip přírodního výběru je v podstatě jakýmsi, a později ještě ukážeme, že i určitá reformulace vede k určitému deduktivnímu způsobu vyvození přírodního výběru. A co je tedy k takové selekci nutné, tak zaprvé skutečnost, že existují nějaké organismy, které produkují sobě podobné organismy, a samozřejmě také to, že rodí zpravidla více potomků, než může v tom daném prostředí přežít. Za druhé je to dědičnost, to znamená potomci si musí podržovat ty odlišnosti svých rodičů. No a konečně dva základní procesy mutace a selekce, kdy ta každá populace živých organismů, která je nositelem proměnlivosti těch znaků, tak během té reprodukce odchylky a mutace, a některé z těch odchylek a mutací musí mít vliv na ty reprodukční schopnosti a na přežití těch organismů, kteří přežijí na úkor jiných. Takže to jsou ty základní principy, které vedou k té selekci. Zase jenom připomenu to, že mluvím o těchto principech, které Darwin tedy vyvodil na základě detailního empirického pozorování, na základě detailního výzkumu v biologické oblasti. A je otázka, jestli
jsme oprávněni použít takovéto principy i v nějaké oblasti jiné, například nebiologické nebo konceptuální. Za další takový důležitý pohled na tu evoluci považuji za nutné se zmínit o tom evolučním procesu jako o algoritmickém ději. To je vyjádřeno u Calvina například tím, že on nazývá tu evoluci Darwinovým strojem, a to tedy přímo v té intenci těch již předchozích termínů, které také byly koncipovány tímto způsobem, jako byl Turingův stroj nebo von Neumannův stroj, které tedy vyjadřovaly to, že jde o nějaké algoritmizovatelné operace, které se mechanicky opakují, ale jejichž výsledkem je něco, co v případě tedy evoluce nebo toho Darwinova stroje vede od jednoduchosti toho opakování k velké diverzifikaci, k velké varietě a k velké složitosti a komplexitě v té nějaké vyšší úrovni. Takže tím je vlastně ten evoluční proces jakoby zajímavý i z tohoto hlediska, kdy v nějaké elementární nízké úrovni dochází neustále k opakování toho, řekněme, k té replikaci a mutaci a potom následně k té selekci a výsledkem toho je vlastně veliká složitost a komplexita té biologické, zatím biologické skutečnosti. Dalšími důležitými aspekty takového pojetí evoluce je, že evoluce přírodním výběrem je neteleologická, to znamená, nesměřuje k nějakému cíli. A tady samozřejmě vzniká určitý zase prostor pro diskuze mezi biology, evolučními biology, teoretiky. V tom smyslu, jestli můžeme nalézt alespoň nějaké aspekty nebo charakteristiky, které by vlastně mohly charakterizovat ten evoluční proces jako směřující alespoň k nějakému možnému cíli. A možná bychom se mohli odvolat na takové stávající přesvědčení té moderní evoluční biologie, která alespoň připouští to, že ta evoluce minimálně vede teda k nějaké vzrůstající komplexitě nebo složitosti. Ovšem, samozřejmě je to zase otázka určitých nějakých dalších diskuzí a předpokladů. V každém případě ten základní evoluční princip počítá se slepým působením mutací, kdy jakákoliv varianta nebo variace nebo mutace, která se uskuteční v tom genetickém základu, nesleduje nějaké vyrovnání se svým okolím nebo nesleduje nějaký záměr vhodný nebo nevhodný pro ten organismus. Je to naprosto slepý pokus, který je učiněn a o kterém se rozhodne teprve až při té kompetici na úrovni fenotypu. No a poslední zmínkou je vztah adaptacionismu a non-adaptacionismu, který je asi nejlépe ukázat na velice známém článku od Golda a Levontina z roku 1979, kdy situace v té evoluční biologii byla taková, že si vítězilo to adaptacionistické paradigma a vlastně všechno bylo vysvětlováno jako adaptace. Například ta ryba, která má takovou tu tmavou skvrnu u ocasu, tak vysvětlení bylo takové, že to vzniklo jako adaptace, protože to mate predátory, protože se zdá, že jakoby má ta ryba hlavu u ocasu a tím pádem, že může lépe uniknout tomu predátorovi. Jestli to tak ve skutečnosti vzniklo nebo nevzniklo, nevím. Neví to pravděpodobně nikdo.
Ale faktem je, že snaha vysvětlovat všechno jenom jako adaptace vede k pojetí organismů, které jsou naprosto pasivní vůči svému okolí. A protože to, jak si odporuje té skutečnosti, tak přišli samozřejmě potom teoretičtí biologové s koncepcemi, které jsou non-adaptacionistické. Tak to jenom proto, že vlastně ty interpretace evoluce v rámci samotné tedy té biologické skutečnosti jsou problematické v mnoha směrech a jsou předmětem diskuzí. Nicméně to si myslím, by nemělo nějak problematizovat tu naši snahu uvažovat o evoluci jako o nějakém procesu nebo o nějaké explanaci, která je přijatelná i pro nebiologické oblasti skutečnosti. Když jsem mluvil o tom deduktivním charakteru evoluce, tak vidíte, že to je vlastně jenom jistá reformulace těch principů toho přírodního výběru, kdy teda můžeme říci, že pokud máme libovolný, a tím už směřuju tedy k tomu, k té univerzalizaci toho evolučního schématu, tak pokud máme libovolný typ entit, které jsou proměnlivé, v tomto případě tedy proměnlivost zatím jenom biologických druhů, máme splněn požadavek dědičnosti těch znaků a z nich samozřejmě alespoň některé musí mít vliv na přežití a schopnost další reprodukce, tak potom ta reprodukce organismů geometrickým růstem v konečném prostoru s omezenými zdroji musí deduktivně vést k tomu, že přežijí jenom někteří. A přežijí jenom někteří, kteří jsou minimálně třeba zvýhodněni vůči těm ostatním. Takže to je vlastně ten, jakoby bych řekl, fundamentální základ toho, té Darwinovy selekce, který dodnes jako nebyl žádným způsobem zpochybněn, přestože mnoho tedy výtek vůči některým těm detailnějším aspektům bylo vzneseno nebo i jako přijato nakonec do té evoluční biologie v rámci té syntézy moderní. No a poslední poznámka v té první části se týká vlastně pojetí Darwinovy evoluční teorie nebo toho mechanismu jakoby přírodního zákona. Já se domnívám, že je možné tedy souhlasit s tím, že ten přírodní výběr je vlastně srovnatelný například s tím Newtonovým gravitačním zákonem. Zase ta argumentace k tomu by byla trochu rozsáhlejší a nesplňovala by ten současný cíl, který hledám. Teď myšlenka evoluce mimo biologii. Je jasné, že když se objevila ta Darwinova teorie, tak vlastně už i mnohem dříve byly pokusy vysvětlovat například společenské jevy, kulturní jevy, nějakými principy, které původí jakoby z biologie a řekněme genetiky nebo nějaké dědičnosti. No a tou první koncepcí, o které bychom mohli mluvit, je sociální darwinismus, který jistě není tou jaksi pozitivní částí, protože ten sociální darwinismus se opíral o do jisté míry nezdůvodněné tvrzení přežití nejschopnějších v rámci společnosti. A jak můžeme vidět, tak Herbert Spencer v knize o zákonech a příčině pokroku použil vlastně tento termín přežití nejschopnějších mnohem dříve, než vyšla Darwinova práce. Darwin publikoval Původ druhů v roce 1859 a Spencer v roce 1857. Přestože tedy Spencer měl kontakty s
se současníky Darwina a s Darwinem, takže zřejmě nějaké diskuze tam probíhaly a jakoby určité intence toho, jakým způsobem bude zobrazen ten biologický přírodní výběr, zřejmě byly už intuitivně známé. To, že Spencer převedl do přežití nejschopnějších, nebylo samozřejmě úplně v pořádku a byla to jistá prostě deformace toho původního mechanismu. To potom samozřejmě vedlo k mnoha jaksi velice nepříjemným jako důsledkům, jako byla eugenika, rasismus a další věci. A já nechci zase úplně detailně se tímto zabývat, jenom snad k tomu, že toto bývá někdy jaksi argumentem v očích těch, kteří nesouhlasí s těmi evolučními explanacemi, nesouhlasí s evolucí jako takovou a snaží se tímto argumentovat. My musíme zase si uvědomit, že na druhé straně zde Huxley publikoval práci Evoluce a etika, kde teda velice jemně popisuje vztah právě biologie a morálky. A již on si uvědomuje, že není možné dělat nějaké zkratkovité závěry z těch biologických principů, ale že je zde nutné uvážit oblast etiky a morálky, kultury jako jinou rozhodující sílu, která do toho vstupuje. A na druhé straně Kropotkinova práce také z té doby, kdy Kropotkin tedy přichází vlastně s myšlenkou, že v té evoluci je rozhodující vzájemná pomoc, kooperace, to je ten rozhodující evoluční faktor, podle jeho názoru. A pro mě jenom stručný závěr, že když máte opravdu nějakou silnou myšlenku, za jakou považuji tedy tu evoluční strategii, tak samozřejmě to může víc k jejímu zneužití i k jejímu využití. To je jen krátký komentář k tomu, co bývá spojováno právě s touto částí přenosu, tedy evoluce do společnosti nebo do kultury. Herbert Spencer, který tedy, jak jsem říkal, dosti nepřesným způsobem interpretoval ty původní intence, byl ovšem jedním z prvních, který chápal evoluci jako nějaký univerzální princip. On sice tu evoluci nechápal tím darwinovským způsobem, chápal ji jako metafyzický koncept, který podle jeho názoru umožňuje vysvětlit nejenom vznik sluneční soustavy, planet, organismů, národů, sociálních organismů a dalších celků, ale také všech dalších sociálních aktivit, jako byl jazyk, věda a umění. Takže tím se Spencer vlastně řadí mezi takového prvního myslitele, nebo jednoho z těch prvních myslitelů, který uvažoval o evoluci, když to nebyla ta darwinovská evoluce, nebyl to ten mechanismus, který je schopen vysvětlovat jevy, přírodní jevy, v různých oblastech skutečnosti, nejenom tedy v té biologické. Později samozřejmě musíme zmínit Donalda Campbella, který je vlastně zakladatel evoluční epistemologie, do jejíž kompetence potom spadá vlastně i, budou spadat i ty naše úvahy o evoluci vědeckých teorií. A Campbell formuloval základní fundamentální evoluční princip, který teda pojmenoval dost nešťastně, to je to BVSR, a vlastně šlo o tři takové principy, slepá variace, asymetrický přenos a selektivní uchování.
Proč asymetrický přenos není v té zkratce, to je vysvětlováno tím, že ten asymetrický přenos je implicitně obsažen mezi těmi dvěma principy slepé variace a selektivního uchování. A v zásadě nejde o nic jiného, než o prostě preparaci těch základních darwinovských principů přírodního výběru nebo té selekce. Prostě máme-li jakýkoliv systém, který uvnitř jehož elementy jsou schopny nějaké variace, která je tedy slepá, jsou to pokusy, které se uvidí, jak vyjdou, tak jsou později selektivně tedy uchovávány. A vlastně to uchovávání se rovná, pokud teda opozice toho uchovávání je vymření nebo vymizení takového stavu. Takže tímto způsobem je zase ten Darwinův princip univerzalizován nebo generalizován a Campbell ho používá v oblasti kultury a vývoje vědění jako univerzální fundamentální princip evoluce. Durham později, který se zabývá právě tou interpretací toho Campbella, tak říká, že to můžeme chápat jako Campbellovo pravidlo a tím on naznačuje, že nejde právě o ty analogie, jak jsme té předchozí přednášce se snažili také rozhodnout mezi analogií a homologií, ale že jde o to, že existují jakési obecné modely a jejich konkrétní instance nebo jejich konkrétní realizace. Jestli mezi nima potom dochází k nějakým analogickým nebo homologickým vztahům, si myslím, není úplně rozhodující. Možná ani jeden z těch vztahů dostatečně nevyjadřuje ten základní vztah, protože Campbell chce říci, že existuje obecný model evoluční změny a organická evoluce je pouze jedna z instancí takového obecného modelu evoluční změny. My bychom mohli nyní doplnit, že konceptuální evoluce, to znamená vývoj vědění a vývoj teoretických systémů, je zase jinou instancí evoluce ne v nebiologické, neorganické oblasti, to znamená v oblasti vědění. Sociobiologie vyšla zřejmě z rozumných nebo rozumných předpokladů, tak, jak alespoň formuloval Wilson, kdy se snažil rozšířit tu populační biologii a evoluční teorii na sociální uspořádání. A uznejme, že ta východiska jsou přijatelná, prostě některé typy chování jsou dědičné, nebo jsou dědičná, a zděděné chování je řízeno přirozeným výběrem. A to znamená, že pravděpodobně bylo výhodné pro to prostředí, v kterém se ten druh vyvíjel. Na tom si myslím není nic, s čím bychom nemohli nějak souhlasit. To, že se sociobiologie potom dostala do určitých jako tenzí a kontroverzí tím, že byla interpretována příliš geneticky, kdy veškeré chování bylo vysvětlováno, anebo pro něž byly hledány příčiny v genech, je už jaksi další otázka. V každém případě můžeme chápat krok od sociobiologie k těm moderním transformačním teoriím kultury, a to jenom pro zase informaci nebo pro to, abychom získali určité přesvědčení o tom, že ten evoluční model je aplikovatelný i v kultuře nebo v oblasti vývoje vědění, tak jenom v 80. letech, nebo zhruba kolem těch 80. let minulého století, bylo vypracováno dosti precizně alespoň těchto pět jakoby různých transformačních teorií kultury, které všechny
tedy vycházejí z toho základního předpokladu, že všechny kulturní systémy se vztahují vlastně svým původem k nějaké společné předchozí děděné kultuře. A teď to samozřejmě ten kulturní model má určité specifika vůči tomu genetickému a různě se doplňují a tak dále. Mně jde nyní opravdu čistě jenom o to, abych ukázal, že evoluční model je funkční jako konečně i explanace v různých oblastech té skutečnosti. No a evoluční epistemologie je jakýmsi domyšlením vlastně těchto kroků. Evoluční epistemologie od tedy Campbella, o kterém jsme již hovořili, a její cíle nebo formy jsou formulovány třeba Vuketičem v roce 2006 tak, že vlastně poznání, včetně tedy našeho specifického lidského poznání, je konec konců výsledkem evoluce přírodním výběrem. A zároveň tedy to poznání samo je také důležitým aspektem té evoluce a zase nám pomáhá mnohem lépe porozumět tomu evolučnímu vývoji živých systémů, protože samo to poznání má nějaký vliv potom na ty evoluční mechanismy. Důležité rozlišení v té evoluční epistemologii je mezi programem evoluční epistemologie teorií, a to je to, co nás vlastně v tom závěru bude zajímat, protože tam jsou aplikovány ty evoluční modely pro rekonstrukci a vysvětlení ideí, včetně těch vědeckých teorií. Na druhé straně od toho se odlišuje evoluční epistemologie mechanismů, to znamená toho kognitivního aparátu, kterým my vlastně poznáváme. Samozřejmě ta terminologie je velice nejednotná, takže můžeme rozlišit tedy tu evoluční epistemologii, do které bychom řadili Popra, Campbella, Toulmina a tak dále, anebo také bioepistemologii, což je zase směr, který je přisuzován té rakousko-německé škole evoluční epistemologie. No, měli bychom skončit u univerzálního darwinismu, který tedy formuloval Dawkins, který také jaksi cítil, že je potřeba vyjít jenom od té biologické evoluce k něčemu obecnějšímu nebo univerzálnějšímu. A on říká, že protože přišel s tím sobeckým genem, s tím genocentralismem a tak dále, tak on nakonec ale potom říká, že darwinismus pro něho není teorií sobeckého genu, ale že to je teorie sobeckého replikátoru. A Dawkins tedy tím posunem od genu k replikátoru umožňuje to, že za replikátor můžeme dosadit jakoukoliv entitu, která je schopná replikace takovým způsobem, že působí tedy na svoji vlastní strukturu. A Dawkins od toho tedy odvozuje i to, že v případě, že můžeme uvažovat o vysvětlení jakéhokoliv života na jakékoliv planetě, pokud bude vytvořená na bázi nějakých entit, které budou postupovat tímto způsobem, takže je ochoten se vsadit, že tam bude fungovat ten přírodní výběr. To znamená, ten původní Darwinův projekt toho přírodního výběru je nyní Dawkinsem univerzalizován tak, že máme ne geny nebo organismy, ale máme reprodukující se replikátory, ty replikátory mutují, musí mít určité dědičné vlastnosti, které mají vlastnost na tu replikaci, no a pak dochází k té selekci. Já přeskočím některé věci a dostanu se k tomu závěrečnému, to znamená evoluce ve vývoji vědy. Takový neumělý obrázek, opravdu lepší se mi nepodařilo na internetu nalézt.
Prosím, neinterpretujte to tak, že si tady podávají ruku dva vědci, přičemž by se nejraději jako zabili. Ten obrázek má znamenat to, že vědci si podávají ruce, protože oba se uznávají, ale zastávají teorie, které jsou naprosto nesmiřitelné. No, než přikročím k nějaké explikaci tedy toho evolučního vývoje vědy, tak jsem ještě objevil takovou možnost empirického zkoumání toho kulturního prostředí, která by možná mohla docela dobře dokumentovat, jestli jde o nějaký evoluční boj, nebo teda evoluční soutěž, nebo uchovávání těch teorií. V zásadě je to srovnání genomiky s něčím, co oni nazvali kulturomika nebo kulturomics. A genomika je obor, který se snaží mapovat geny, i když samozřejmě jenom to mapování nám neříká nic, protože tam jde vlastně o to, jak ty geny síťově nějak se zapínají, vypínají, spolupracují. No a kulturomika je něco, co umožňuje zadávat určité dotazy do databáze, která není genetická a je kulturní. A to umožňuje vlastně Google Books, který má naskenováno, a netuším, ale přečetl jsem 15 milionů knih, což je zhruba teda 12% každé knihy, nebo všech knih, které kdy byly publikovány. A měli bychom tedy k tomu přistupovat jako k nějakému stroji, který generuje hypotézy. Já jsem zkoušel nalézt nějaké kulturní vymření, podobně jako druhy vymírají v oblasti biologie, tak také bychom mohli předpokládat, že nějaké termíny vymřou v tom kulturním prostředí. Ono to asi nebude moc dobře vidět, ale zkusil jsem zadat termín flogiston, což byla jediná teorie, která vysvětlovala hoření. A vidíte, že v zásadě se ta hypotéza potvrdila, přestože tedy stále jsou zde nějaké výskyty, mapuje to teda knihy od roku 1800 do roku 2000. Tak vidíte, že k tomu zlomu došlo právě kolem toho roku 1800 a Lavoisier objevil v roce 1780, kolem roku 1780, kyslík a vodík a nahradil právě tu teorii flogistonu tou teorií hoření nebo kyslíku. Takže vidíte, že tam došlo k tomu poklesu toho flogistonu. Druhým termínem byl prostoročas nebo spacetime. Ten zase vidíte, že v roce 1916 bych řekl, se ukázal jako velice nosný termín. Předtím nebyl vůbec jakoby v té kulturní sféře přítomen. Že zase to možná něco vypovídá o tom, jak ty jednotlivé vědecké ideje tedy mohou v tom kulturním prostředí soupeřit. Teď, když jsem k tomu přidal další termín etér, tak vidíte, že to, co jsme viděli předtím, se stalo úplně nevýznamným vzhledem k četnosti tedy toho pojmu. A také vidíte, že kolem toho roku 1920, kdy do roku 1920 nebo 16 se všechno vlastně vysvětlovalo na základě éteru, až teprve potom z teorií relativity se ukázalo, že éter v podstatě není potřeba, tak zase se došlo k určitým tedy změnám v četnosti výskytu. Pak jsem ještě chtěl zkusit nějaké jiné slovo, které by nebylo tak jakoby odborně zaměřeno, i když těžko říci, tak jsem zkusil přidat, no ještě vlastně evoluce, ta zase výrazně tedy překonala tedy i ten éter. A vidíte ten nárůst od roku 1960, kdy teda
Podle mého názoru právě došlo k tomu, že evoluce začala být používána i v těch jiných oblastech, než jenom biologických. A vzestup je vidět také v oblasti teda 1859, je někde tady. Takže tady prudký nástup jakoby té evoluce od publikace té Darwinovy knihy. No, pak jsem potřeboval nějaké slovo, které by nesouviselo příliš tady s těmi odbornými termíny, tak jsem zkoušel hamburger, ale ten mi jako zůstal někde dole, takže neposkytl to, co jsem jakoby chtěl, tak jsem zkusil teda sex. A vidíte, že ten sex zase výrazně tedy překonává tam ty ostatní. No a konečně termín time, a ten vidíte, že jednoznačně tedy nemá žádné výkyvy od roku 1800 do roku 2000, si stále udržuje tu četnost v tom kulturním prostředí. Nevím, nakolik je to jaksi výmluvné nebo zajímavé. Mně připadá, že některé sondy do toho prostředí by mohly být docela instruktivní. No a první zmínku o boji ideí. Ta pochází od Ernsta Macha, který tedy, bohužel to není příliš známo, ale měl naprosto hluboce evoluční pojetí vývoje vědeckého poznání. A výsledkem, nebo jedním z těch důsledků toho jeho pojetí je vlastně i tato citovaná teze, kdy on vlastně říká, že ideje bojují o existenci stejně tak jako ichthyosaurus nebo kůň. A že pokud sledujeme svou vlastní mysl, tak musíme souhlasit, že myšlenky svádějí svůj zápas o existence stejně urputně jako živočichové. No, mně nezbývá už příliš času na nějaké podrobnější rozvedení, tak pokročíme k tomu závěru. Popper je také velice známý svojí představou evolučního vývoje vědy a my si povšimněme jen jeho návrhu toho té hypoteticko-deduktivní falzifikační metody, kdy on říká, že cílem té falzifikace není zachránit život nějakým neudržitelným systémům, teoretickým systémům, ale naopak vybrat jeden z nich, který je srovnatelně nejodolnější, a to tak, že všechny systémy vystavíme nejkrutějšímu boji o přežití. Sice je to interpretace v tom duchu, který jsem se snažil na počátku trochu zpochybnit, v každém případě ale je velice blízko těm principům evoluce a faktem je, že Popper nebyl inspirován Darwinovou evolucí k tomuto návrhu. On přišel k té falzifikaci mimo jakékoliv evoluční tedy analogie a výsledkem bylo to, že později, teprve až v 70. letech, začal srovnávat ten svůj původní falzifikační návrh s těmi Darwinovými principy. Stejně tak můžeme srovnat Poppera s Campbellem, kdy pro Poppera je ta základní evoluční hybnost vývoje vědy zaznamenána v tom známém a často rozebíraném vzorci, kdy vycházíme z problémové situace 1 a pro jejich řešení musíme přijmout nějaké tentative theories, to znamená prozatímní hypotézy. Následuje proces eliminace chyb, to je to error elimination, a výsledkem je nějaká problémová situace 2. V zásadě je to úplně podobné tomu, co navrhuje Campbell, jako tu základní princip evoluční, kdy slepé variace jsou vlastně ty tentative theories a to selektivní uchování je vlastně to error elimination, ta eliminace těch chyb. Takže v tom se dá velice dobře nalézt identita jakoby Popperových a Campbellových tedy návrhů.
Pro popra je to samozřejmě analogie, a v tomto případě opravdu analogie, protože popr neuvažuje o tom, že by vývoj vědy byla nějaká instance obecných evolučních procesů. Popr to analogicky porovnává prostě s tou biologií. A říká, že stejně tak jako motor té biologické evoluce produkuje stále adaptivnější formy, které jsou komplexnější a tak dále, tak také evoluce díky vědecké metodě představuje určitý typ vývoje jakoby k více zajímavým, hlubším a závažnějším problémům. Kuhna si dovolím přeskočit, protože kvůli času. A zastavme se tedy u Tuhlmana, který nás snad přivede tedy konečně k Hallovi a k tomu našemu řešení té výchozí otázky. Tuhlman přichází v 70. letech s kritikou logicistického programu filozofie vědy, podobně jako Kuhn, Feyerabend i Lakatos. Ovšem u Tuhlmana je ten logicistický program vědy nepřijatelný právě z toho důvodu, že on se jakoby podle jeho názoru zabývá strukturou argumentů, kterých jsou už existující pojmy používány a z hlediska tedy toho logicistického programu buď správně nebo mylně v rámci toho vědeckého myšlení nebo teoretizování. Takže oni předpokládají nějakou dokonalou logickou argumentaci. A on nabízí jakousi alternativu, kterou je evoluční program filozofie vědy, a ta musí odpovídat našemu pojetí racionality a rozumnosti vědy. Protože my to nemůžeme získat právě tím v rámci toho logicistického programu. Ten logicistický program zachycuje stav té vědy v jednom okamžiku, ale nevidí tu genealogii, která vede k těm stávajícím idejím a k těm stávajícím teoriím. To znamená, my musíme podle Tuhlmana nahradit ten vývoj vědy, tu jeho logicistickou analýzu a formální, musíme to nahradit populačním viděním těch teorií. A pak samozřejmě můžeme přiznat, že v rámci té populace vědeckých teorií se mohou nacházet nějaké lokalizované ostrůvky logické systematizace. Takže pro něho je rozhodující otázka intelektuální ekologie, což je zajímavý termín. No a konečně se blížíme k tomu závěru. David Hall je tím, který navazuje jak na Tuhlmana, tak na Kuhna v tom evolučním pojetí. A on je právě tím myslitelem, který následuje Campbella a další v té představě, že existují obecné typy evolučních procesů, které mají nějaké konkrétní instancializace. A on právě tvrdí, že různé druhy jevů jsou instancemi té samé třídy selekčních procesů. A on uvádí a rozebírá také ve svých knihách, samozřejmě biologická evoluce je jednou takovou instancí. Jinou je reakce imunitního systému na antigeny. A reakce imunitního systému je podle Halla a dalších zajímavá tím, že tam nehrají geny vůbec žádnou roli. Nejsou tam vůbec žádné takové jednotky replikace. Jsou tam jiné replikační jednotky. Vývoj nervového systému, také učení obecně, což je kulturní jev, no a konečně i konceptuální změna ve vědě a, jak on říká, možná další jevy. Všechny jsou instancemi obecných evolučních procesů. Čím je Hall zajímavý, je to, že se on jako jediný pokusil detailně aplikovat základní modely populační genetiky na konceptuální změnu ve vědě. Teď jenom
zmíním nutný krok. On odmítá stávající ontologii evoluce, kdy většinou evoluční biologové pracují s genem, organismem a druhem. A říká, že musíme toto nahradit jinou strukturou ontologickou. Mluví o replikátoru, ale jiným způsobem než Dawkins. Pro Hala je zde proces replikace a proces interakce. Oba ty procesy mají své entity. A selekce je jenom mezi procesem, mezi těmito dvěma základními procesy, mezi replikací a interakcí. No a pak vzniká něco jako rodokmen, a to je ta genealogie buď tedy těch organismů, které mohou vytvářet nějaké druhy, a my esenciálně je tak chápeme. Ve skutečnosti nic esenciálního ten druh nevytváří, ale je to především historický jev, ten proces. No a nebo jsou to tedy vědecké teorie. Stejně tak ty vědecké teorie nejsou nic esencialistického. Rozhodující je tam ta historická entita, ta geneze těch ideí. Takže pokud srovnáme biologickou a konceptuální evoluci, tak replikátory v biologické evoluci jsou jasné. Jsou to části genetického materiálu. Pozor, nejsou to geny, protože námitka, že v genetické nebo v biologické oblasti máme entity, jako jsou geny, a v kulturní oblasti takové jednotky nemáme, je lichá, Haly vyvrací podrobnou analýzou, nemáme na to čas. Replikátory v konceptuální evoluci jsou vlastně zase podobné části materiálu, který je replikovatelný, ale který také nemá nějaké izolované entity. Ale jsou to v podstatě ideje, pojmy, koncepce, postupy, teorie. Oblasti biologické jsou interaktory od genů přes buňky, organismy ke koloniím, populacím, možná k celým druhům. Protože i geny jsou interaktory. I gen interaguje se svým okolím nějakým způsobem. To je Halovo pojetí, které je odlišné právě toho Dawkinsa. No a interaktory v konceptuální evoluci jsou vědci, jejich mozky, publikace, počítače, digitální média, jakékoliv interaktory, které mohou testovat ty myšlenky. Dovolím si přeskočit i ty Halovy koncepce sociální dimenze vědy a inovaci, protože on se dívá na vědu jako na populační strukturu vědy, to znamená, věda má populační strukturu, jsou to izolované ostrůvky vědců, kteří spolupracují vzájemně a snaží se citovat své práce, zahrnout práci ostatních vědců a tak dále. A také říká, že nejde o nějakou individuální zdatnost, ale o celkovou konceptuální zdatnost, to inclusive fitness. No a konečně se pokusme tedy odpovědět na tu otázku evoluční bioteorii, ano či ne. Doufám, že jsem naznačil, že já říkám ano, ale teď ten důvod. Ale říká, že konceptuální replikátory vlastně neprodukují vědce, ale spíše jejich přesvědčení, která ty vědci zastávají. A jsou to vlastně ty elementy toho, těch konceptuálních replikačních sekvencí. Protože vědci zastávají nějaká konkrétní určitá přesvědčení, tak provádějí testování, to už je teda té fáze interakce, provádějí určité testy a určité neprovádějí. A výsledkem toho jsou nějaké odpovídající znaky, vlastně jakýsi fenotyp těch stávajících teorií. To je výsledek těch testů, které provádějí ty vědci. Takže jako bychom mohli říci, ten konceptuální genom je vytvořen z ideí, které se přenáší mezi mozky jednotlivých vědců. A ten fenotyp, ten konceptuální fenotyp, vzniká díky tomu, že vědci interagují s přírodou ve chvíli, kdy testují ta svoje přesvědčení. No a otázkou je, co tedy vede vědce k tomu,
že zastávají ta či ona přesvědčení. Já se domnívám, že to těžko může být nějaká libovůle, že těžko se já nebo někdo jiný může rozhodnout, protože bude raději podporovat Newtonovu fyziku a nebude souhlasit s Einsteinovou relativitou. A budeme-li hledat tedy zdroj toho přesvědčení pro tu či onu teorii, tak se domnívám, že to je právě ta vědecká idea nebo ta vědecká teorie, která mě vede k tomu přesvědčení. No a potom si dovolím říci, že můžeme říci, že vědecké teorie prostřednictvím vědců a jejich mozků usilují o své jaksi rozvinutí nebo udržení. A v tom bychom mohli vidět tedy nějaký jejich evoluční boj. Tím bych skončil přednášku. Já bych se vrátil zpátky. Vy jste začal tím, že ten překlad Darwinova díla do češtiny není zrovna šťastný. S tím bych mohl souhlasit, ale stejně nevhodný, myslím, je překlad toho Spencerova Krvinu Survival of the Fittest jako přežití nejschopnější. Nakonec i vy jste v tom až třetím slajdu od spodu měl, fitness se rovná zdatnost. Což je, řekl bych, daleko lépe odpovídající a tady si myslím, že se tomu Spencerovi trochu křivdil. Druhá věc, pokud jste ukázal ten éter, no ten éter není jenom fyzikální, ten éter se používá samozřejmě v mnoha dalších smyslech, kde zvyšuje tu četnost toho výskytu. A třetí, na Einstein nebo Newton. Já si myslím, že každý fyzik dneska, pokud se mluví o speciální teorii relativity, celkem shodne v tom, že Newtonova teorie je limitní případ a Einsteinovy teorie relativity a žádný spor mezi tím není. No, já souhlasím naprosto s tou poznámkou, která se týkala Spencera. Já se přiznám, že jsem to tedy asi neanalyzoval přímo v originále, to, co Spencer tam o tomto říká, ale z literatury o Spencerovi, takže mohlo k této záměně dojít, protože to fit opravdu v té Darwinově době znamenalo, jakoby když vám padne kravata do obleku. Jo? Takže s nějakou sílou nebo něčeho to nemělo společného. Prostě to vyjadřovalo schopnost toho organismu začlenit se nějakým nejlepším způsobem jakoby do toho okolí. A pokud tam má Spencer i v tomto případě to fitness, tak pak já jsem měl pocit, že tam je prostě strong nebo strongest, něco takového. Ale souhlasím naprosto s touhle připomínkou. A pokud jde o tu relativitu a Newtona, tak samozřejmě také. Mohl bych dát lepší příklad, třeba strunovou, superstrunovou teorii, anebo nějakou alternativní teorii gravitační, třeba smyčkovou, nebo něco takového. Jo, jako kde je ta víra pro to, že já vstoupím do toho rozjetého vlaku superstrunových fyziků, anebo naopak budu kritizovat tuto teorii a budu hájit nějakou jinou fyzikální teorii. O tom nerozhoduje moje libovůle, podle mého názoru, ale něco, nějaká zkušenost předchozí s věděním, se zkušenostním věděním, které mě vede k tomu, že mě připadá věnovat svoje budoucí úsilí práci na té či oné vědecké teorii. A je to potom tedy role té vědecké ideje nebo té teorie, která mě k tomu přivádí. Já si myslím, že většina toho pokroku ve vědě je v tom smyslu, že to nepopírá to, co bylo předtím, ale zahrnuje to tam jako jeden ze speciálních případů. No, to je nakonec i ta původní Kuhnova myšlenka, že prostě nějakou dobu přetrvává to paradigma, než je toho tam moc, co s ním nesouhlasí a pak se to překopí kousek dál. Ale přitom to neznamená, že to starý přestává platit. No, jako Kuhn říká, že dochází i ke ztrátám, že jo. Když změníme paradigma, ztratíme spoustu věcí. Ten flogiston je jako jedním z těch příkladů a ten éter v rámci toho, že by měl vytvářet jakoby
že by to měl být nositel pro světlo, v podstatě také, že jo. Už tímto způsobem jako fyzici neuvažují, že jo, i když samozřejmě chápu, že ten eter může mít mnoho dalších jako použití v jiných oblastech, ale jakoby, že to je podobně jako zvuk se nese v nějakém prostředí, tak světlo se nese v prostředí eteru, to si myslím, že už je ztráta, kterou my nepotřebujeme. Nebo aspoň stávající mainstream uvažování fyzikální. Tady byla otázka. Já si myslím, že ten příklad s tou superstrojovou teorií ale je moc dobrý. Vlastně. A tady je ale, je, nebo myslím si, že nelze tak jenom jednoduše odpovědět, jako že třeba je tam výsobou ideí, že tam je řada dalších spíš sociálních faktorů, často rozhodují recenzentní časopisů v prostředí, nebo příležitost, A tam vlastně často to je řadu vítězství jako silové, že jo? Vlastně tady ty časopisy se najednou začnou publikovat své struny a ty, co dělají ty smrčky, tak třeba jsou no, jako... A ten sociální faktor nebo ten fenomén tady podle mě nebyl moc jako A když bych tohle využil, co bylo řečeno v tom, že co jako rozhoduje o tom, stavu toho společenského stavu, které, nebo i tom stavu těch vědců, kteří jsou ochotní přijmout někoho pro vlastně studium superstrun a ne něčeho jiného, pro, na co jsou ochotní přidělit peníze a granty, tak opět je to vlastně jakoby vláda té stávající teorie. Ale to politické rozhodnutí může být řízeno právě tou převládající teorií. Tam jako to je těžko samozřejmě říci, no, ale... Ale je to jádro. Pan docela velmi dotaz, pan profesor. Já k tomu bych ještě dodal, že co může hodně rozhodovat, je student, počet studentů, který má nějaký názor, najme a vychová je ve svém názoru. To je velice odlišný. A druhá poznámka je pro informaci časopis Edge, internetový časopis. Letos před několika dny uveřejnil anketu, která se jmenuje která vědecká idea je připravena pro penzi, nebo jak to říká, do důchodu. By se měla odsunout do důchodu. A spousta takových význačných věců různých oborů, třeba lidé a další, tam navrhují přímo pojmy, které by se měly jako dát do retirementu. To tak jako, lidé má uniformita a jedinečnost ve smíru. Ale je tam, nebo musí je tam taky. A prosím. Jednu poznámku ještě k té diskusi a jeden dotaz. Ta poznámka se týká toho Herberta Spencera, který už jste zmínila, že vlastně nevíte, jak to myslel. Tam jsou ty problémy dva, protože ta survival of fittest, ten problém, který s tím máme my v češtině, v angličtině s tím dáme, že to je jak nejschopnější, tak nejzdatnější, tak nejpřípadnější do toho saka pasující, čili všechny ty významy tam jsou najednou. A to, že to ale mohl být problém, to, potom si říká historie toho, protože potom skutečně vymyslel Spencer, to není Darwinův termín, až je mu v tom zjednodušujícím výkladu darwinismu přisuzován a v očích novinářů se potom celá teorie svrhne na survival of fittest, ale Darwin ho od Spencera převzal a nacpal ho až do pátého vydání toho Origin of Species, ovšem s poznámkou. Že to je jako hezký, že to jako ty lidi vystihuje to, co on myslel, ale jenom pro omezenou linku, pro nějaký malý ekologický prostor, pro určitý případ, ale ne k obecnému vysvětlení toho, jak to myslel. Čili tady je vidět, že tenhle ten problém vlastně už tím měl ten David, ale ten byl dál, protože upozorňuje, že o to jako úplně nejde. Jo. A je to vidět na tom, když se sledovali evoluční teorie, takových těch výrobků, těch technologických od Apple a Samsung a tohleto, tak jestli si pamatujete, kdysi, když začínalo video, tak se vyselektovaly dokonce dvě hlavní verze, to bylo VHS a Beta. A Beta byla lepší. A Beta byla lepší a VHS nakonec zvítězila. Či těch faktorů, který v tomto fittest znamená ještě spoustu jiných věcí, než to, že je nejlepší.
Jo, a teď dotazuju toho, jestli když v té evoluci se ved spor o to, co může být předmětem přirozeného výběru, je dobro pro specie. Pak bylo dobro pro jednotlivce a pro specie, to už by dneska každý recenzent vyškrtnul. A pak ten dokyns to dotáhl k dokonalosti, že to je dobro pro tu molekulu DNA, která si ty jedince vyrábí jako survival machines, aby realizovali tu jejich fitness. A máte vy nějakou takovouhle analogii, co je tím předmětem přirozeného výběru v těch teoriích? Jako v té kulturní, no ten, já jako nemám jako nic revolučního, já jenom můžu říct, co ten David Hall, jako jak argumentuje na tuto výtku, jo? On říká, že právě to není tak, že by v té biologické evoluci jsme měli právě ty partikule, ty genetické informace. Nic takového tam nemáme. Tam je sice ten genetický kód, je to ta DNA, ale jako jestli to je takhle dlouhé nebo taky dlouhé, to prostě nikdo... Takže jsou to části genetického materiálu. Tak to Wilson to takto formuluje a Hall to jako přebírá, říká, že to je nejpřesnější definice toho, těch jednotek, té genetické informace. Jsou to části toho genetického materiálu. No a to se hodně hodí na té konceptuální evoluci, protože zase jsou ty části toho konceptuálního materiálu. Jestli to je článek, nebo popsaná nějaká nová idea, nebo celá teorie, nebo nějaká alternativa mutace nějaké stávající teorie, tak to prostě všechno může být jako děděno v té konceptuální evoluci. Tak dáme, můžu? Posledná dotaz, tam byl někdo, to je poslední, a tam byl někdo takhle v prostředku. Tam je v té kultuře, v oblasti kultury je to mém a mém má být jako jakákoliv jako činnost nebo prostě způsob chování, něco, co prostě je nějakou nápodobou chováním předatelné. Že? Já jako s tím souhlasím, já jsem to záměrně jako neuváděl, protože ta oblast je mimoteky jako kontroverzní, většina lidí s tím moc nesouhlasí, ale právě David Hall to používá naprosto běžně, ale zase ne často, protože nepotřebuje mem, který právě asociuje nějakou základní jednotku. Jo? Vy pak byste potřebovali mít ten mem, aby to byla nějaká singulární partikule, která je mnohočetná a z ní budete sestavovat nějaké ty rozmanitější jakoby věty. Nic takového tam právě není. Není to ani v té genetice. Ani ten gen není partikulární. Jo? Proto on se jako pohybuje tady tou strategií. Pan profesor Adolf, poslední, nezoufejte, nevšet má ještě 6 hodin, 25 minut, takže mě pokračá o tom večer. Já si teda vlastně, a zejména teďka po tom poslední odstavci myslím, že jsme vlastně celou tu takovýto strojový pojetí evoluce, který končí nebo vrcholí do pince, vlastně vůbec nemuseli dneska být. A mnohé by bylo možná jasnější. Jo? Že vlastně jsme udělali po toho intuitivního pojetí evoluce, že to je nějaký jakoby pohyb, jo? Jsme udělali divoký veletoč, to úplně sprvnutí, až na ty prostě jako dokincovský pojetí, který není samozřejmě špatný, ale je vlastně jako šíleně omezený právě tím, že je hrozně strojový, jo? A teďka najednou se dostáváme celkem zbytečně a jaksi s údivem na něco, co bylo už na začátku to intuitivní pojetí strašně jasný. Já úplně to evoluční proces.